To byl Krištof Michal z kapely Portless. Ještě jednou připomínám, že tuhle kapelu můžete vidět a slyšet ve 12.15 v neděli 5. října na scéně pro ty, co se mají rádi, co se milují a množí se, tak doražte na Meziploty. www.meziploty.cz, tak to je webová stránka, kde si můžete rozklikem dát program a uvidíte úplně všechno, co vás čeká, co vás nemine. Robert Kozler je tady stále se mnou, teď si dáme poslední vstup. Roberte, ještě jednou ahoj. Ahoj. Tak probereme ty scény, protože je toho strašně moc. Já jsem tady naťuk scéna pro ty, co se mají rádi. Tam už jsem vlastně v sobotu vypích třeba Jardu Uhlíře, Evu Farnou, Tomáše Kluse, to jsme probrali. Portless v neděli, že jo. Líbí se mi tady Celeste Buckingham, tam bude Lenka Filipová, Leny. Super talentovaná, prostě ženská. Teď si říkám, že jedna z takových jako nej, teda hlasově, co se týká hlasu zpěvače. Tři sestry, kluci z Čechomoru. Kdo mi tam teda vypad a byl tam, tak to je myslím pan Neckář, teda asi. No to ti nevypad, ne? Ale my jsme si řekli, že pan Neckář je tak úctyhodná osobnost, mm-hmm. A vzhledem k tomu, že tam zase přibyl ještě k němu Josef Abraham, jo, aha. Tak jsme, kterýho jsem vlastně, dopovím to, omlouvám se. Ne, dobře jsi začal. Tak Neckář v podstatě Václav hraje v divadle. Jo, jo. V divadle a ukončuje celý Meziploty v neděli večer. Aha. A mně se strašně líbí jeho tvorba, zvlášť to, co dělali teď s Jardou Švejdíkem, známýho člověka z Priznice u Makartu. Tak to mně přijde úplně úžasný, tohle napojení. A i brácha Honza Neckář, jako když jsme se sešli, tak nebo protože jsme se sešli kvůli jednomu takovýmu právě našemu terapeutickému sezení v televizi, tak jako to hodnotil, jako že jo, Jarda je takový empatik. No takže tím narážem na skladbu Půlnoční a podobně. Obrovsky nádherný písničky. A teď se dosunu k Josefovi Abrahamovi, který bude číst úryvky z Václava Havla, protože pokud se nepletu, tak to je období jeho narozenin. Že? A já jsem moc rád, že vlastně tam bude jakoby otevřená taková oduševnělost národa, vlastně vůbec člověk, který právě možná i umožnil mě, abych takovýhle věci mohl dělat, a jemu podobní lidi, protože to, jestli my tady bojujeme v současnosti o zachování událostí ve smyslu, aby jsme zajistili peníze, a tímto děkuju našim sponzorům obrovským, a tak tehdy asi bojovali o to, aby vůbec přežili. Jo. A tak jsem moc rád, že když bydlím na Spořilově a tam máme takovou prodejnu a já jsem pořád tam chodil nakupovat do té prodejny, nebudu říkat jakou, protože pan Abraham se tam dost tak jako schovával takovým způsobem vrchní prchně. Možná si myslel, že ho nikdo nevyzná, jako, tak byl víc identifikovatelný, než kdyby tam chodil normálně, si myslím, ale to nemyslím teď ve zlým. Spíš jako humorný příběh. A pořád jsem si říkal, tak s Davidem Smoljakem teď spolupracujeme, že jo, na takových těch scénářích a námětech, hlavně na, já námětech, on těch scénářích pro tu televizi, jo, s kterou teď máme úzkou spolupráci. Proč na to pana Abrahama pořád jako narážím? Vždycky, když jdu pro chleba, pro maso, furt. A pak jsem to pochopil, no. Takže letos vystoupí na Meziplotech. Super. A je to strašně krásný. A i v té prodejně jsem ho vlastně oslovil, jestli už mu dorazil mail. Byl překvapený, že ho tam někdo otravuje, ale je to moc hezký, že takhle se to vlastně propojilo. A že takhle se to kupí vlastně. No. A on tam bude v neděli, abychom to upřesnili. Sobotu právě. Sobotu. Václav Neckář v neděli. Ano, pan Neckář v neděli a v sobotu tam bude Mr. Abraham, je to tak? Ano, ano. Tak, jinak scéna Empatie, další teda ze scén, třeba Dan Bárta, což mě úplně zaujalo a to je parádní. A bude parádní vystoupení, to bude v neděli právě o 8:30 večer, tak doufám, že si to pamatujete tam na druhé straně, jestli nás posloucháte, Robert Balcar Trio, úžasný koncert to bude. Samozřejmě, pak je tady scéna Duše posluchače Rádia 1, já jsem tady včera měl právě kamarádku na rozhovoru Markétu ze skupiny Lanugo, a ty mám strašně rád, takže taky jako jenom kvůli nich tam budu prostě už v první jako řadě fandit, jsou skvělí a strašně jim fandím, to se mi hodně líbí, tak to je další z pozvánek, samozřejmě Polemik, Jablkoň a tak dále, Republic of Two jsou skvělí, 7:45 večer taky. Třeba
přeskočíme tady, relaxujeme rádi, protože rádi relaxujeme, tak u toho se nemusíme zastavovat, ale scéna humoru, lidského dramatu a umění, to je právě to, co jsi říkal, Josef Abraham o 8:30 večer, Jan Kačer, jo, úryvky Václava Havla. Tak, ano. Takže to máme o 8:30 večer, dámy a páni, to si zapamatujte, to je právě v sobotu. A když to přeskočíme, tak Láska umění a hry pro tátu, mámu a děti. To je další taková stage. To jste mysleli právě asi na rodinu s dětma, že jo, asi tam přijdou na své úplně všichni, protože není to jenom pro dospěláky, samozřejmě je to akce i pro prcky, což je úplně super, podle mě taky. Tak to přesně, jak to líčíš. No, já bych jenom k tomu doplnil, že má ta nádoba duše, má vlastně takový jakoby jistý prazáklady, jo, který když máme v harmonii a podle toho jsme taky nastavovali ten program, tak můžeme relativně mít pocit, že žijeme správně. Jo. Jedna věc je vlastně láska, jo, a to je tak scéna pro, jo, první, vlastně, o který jsme mluvili, kde vystoupí Portles, Leny, Tomáš Klus, Tři sestry, ano, a podobně. Scéna pro ty, co se mají rádi. Tak, tak. A to je vlastně jako vtipnělá jako terminologie vlastně vůbec lásky, jako zdroje toho. No, pak se dostáváme k seberealizaci, no, tak tu seberealizací to tam jako myslíme tak nějak jakoby všechno, ale víceméně hlavně ten zdroj té seberealizace si myslím, že je zastoupen v souborech, který mají jistý handicap, jo, ať už je to Bohnická divadelní společnost nebo Vega, kapela mentálně postižených, s kterýma jsme teda kdysi dělali i dokument pro Českou televizi, aha, na kterým se podíleli Tata Boys. Bylo to nádherný. A tak dál. Když se dotýkám kostela, no tak duchovní svět je vlastně vůbec taky takovej jakoby dobrý ukazatel toho, co nám dává vlastně naději. A on to Tomáš Klus říká v té jedné písnice Napojen, jo. No to je docela jakoby, nebo já v tom vidím i jiný rozměr, jo, než jako napoj se na mě, ale napoj se vlastně na to pozitivní, co nás obklopuje. A faktem teda je, že když se dostaneš k sobě jako úplně do mrtě sebe sama a začneš-li dělat, byť by se to ze začátku vůbec nikomu nemusí tak jevit jako v dobrý a že to bude úspěšný a co ví co, ať je to cokoliv. Roberte, přes všechny pochyby život je krásný, je to tak, a svět je tvá továrna na sny. Já to prostě miluju. Já jsem se nemohl pomoct, ale Napojen písnička od Tomáše Kluse je srdeční záležitost. Je to úplně super, takže doufám, že to tam bude hrát a zpívat, ale asi jo. Tak sorry, že jsem ti do toho skočil. Ne. Jsem se nechal unést. Teď jsem se až lek, jak je to tady přirozený. Já jsem se normálně nechal unést. Sorry. No. A teď jsem já už úplně odlít taky, protože se potřebuji dostat zpátky, co jsem to vlastně chtěl říct, doříct. Chtěl jsem doříct, vážení posluchači Rádia M, v případě, že máte svý osobní sny, touhy, že chcete-li něčeho docílit, tak a hlavně najít sebe sama, tak zkuste se někdy vůbec zamyslet nad tím, jestli žiju to, co fakt já jsem sám ze sebou, jestli umím se v sobě zorientovat a jsem vůbec schopný, protože to je strašně těžký, najít to, co vlastně já jsem. A pak, když podle toho budete existovat, což je úplně strašně těžký, tak se vám může přihodit to, co se momentálně přihodilo mně, že přes všechny ty možné překážky a neduhy a já nevím, co všechno, dojdete k bodu, kdy začnete chápat to, co Tomáš Klus myslí písničkou Napojen. Jo. A to je možná chvilková euforie, ale každý, kdo k ní dojde, jako každý, kdo se jí na chviličku dotkne, byť by na minutu, na 5 minut, na 10 minut nebo na 2 dny, tak už jednou tam byl a pak ví, jak se k tomu vrátit. Tak to je všechno, to je má pozvánka do areálu Bohnický nemocnice na tento víkend od 11 hodin. A dám ti ještě slovo, aby si možná vypích všechny ty interprety, soubory, účinkující.